Myslím si, že ten argument, že živit se tím uměním v dnešní době je určitě relevantní, ale škola jako taková tu osobnost toho studenta připravuje komplexně. A to, že tvoří nějakou uměleckou činnost, neznamená, že nejsou vlastně kreativní celkově. Já se jmenuji Jaroslav Kocián a nacházíme se na oboru fotografie a média na Střední umělecké škole v Ostravě. Obor fotografie a média je čtyřletý obor, kde se studenti dozví všechno o fotografii, vyzkouší si všechny možné fotografické přístupy, techniky, fotografická témata. Během 4 let je zpracovávají v dílčích úkolech a na konci každého roku uzavírají ten rok klauzurou, kde předvedou to nejlepší, co umí. V prvních 2 ročnících studenti pracují hodně s klasickou a analogovou fotografickou technikou. Učí se celý fotografický proces tak, jak se dělal běžně v minulosti, ale samozřejmě vyučujeme i nejmodernější digitální fotografii, média, úpravu fotografií. Uchazečům o studium na našem oboru bych určitě doporučil, aby se kolem sebe hodně dívali a vnímali ten svět okolo sebe a pokud se jim to podaří, tak ho zkusili zachytit tím fotoaparátem v co nejkreativnější formě. Každý student, když se chce přihlásit na obor fotografie a média, musí poslat fotografie, které už vytvořil v minulosti a je to počet zhruba 20 fotografií, u kterých si uděláme představu, jak daleko v té fotografii ten student je. Tak musí umět i nakreslit například zátiší, musí zkusit si udělat nějakou koláž, následně dostanou nějaký fotografický úkol, který musí v reálném čase třeba během 2 hodin splnit. Kromě mě zde učí Jiří Hrdina, Tomáš Macíček a Magdalena Conová. Všichni 3 učitelé jsou, dalo by se říct, výrazné fotografické osobnosti. Studenti často, konkrétně od nás z fotografie, odcházejí i na vysoké školy s fotografickým zaměřením, například na Opavský institut tvůrčí fotografie. Mezi významné absolventy naší školy, našeho oboru, je určitě Ondřej Durčák, který momentálně vyučuje na Slezské univerzitě v Opavě. No a mezi komerčně úspěšné fotografy bych zařadil určitě absolventku Michaelu Čejkovou-Karáskovou, která působí v Praze a věnuje se hlavně fotografii módy a spolupráci s různými časopisy. Tak naši studenti často také svoje práce vystavují, jak ročníkové práce, takzvané klauzury, nebo i svoji vlastní tvorbu. Často ji vystavují právě buď tady v Ostravě, anebo i v rámci České republiky. Někteří získali významná ocenění. Připomněl bych 1. místo ve studentské kategorii Czech Press Photo Klára Mia Krečmerová, anebo v poslední době taky měla úspěch naše studentka Terezie Mikulová v Polsku, v polském městě Gdyně, kde proběhlo bienále fotografie na téma stroj času. Výuka probíhá jak teoreticky, tak prakticky. Samozřejmě v oborových hodinách musí mít studenti nějakou teoretickou průpravu, ale naprostou většinou času se věnují té vlastní tvorbě, jak v ateliérech, tak v exteriéru. Záleží na určitém, na daném cvičení, které zpracovávají. Jedním třeba z témat, které studenti zpracovávají, je fotografie krajiny. Tam vlastně studenti musí pracovat v exteriéru. Dalším takovým cvičením je například dokumentární fotografie, kde taky musí fotografovat studenti v nějakém prostředí, ať je to jejich domov, anebo jejich město. Součástí studia na oboru fotografie je i umělecká praxe, kterou studenti vykonávají ve 3. ročníku.
trvá 2 týdny, ale často také studenti odjíždějí do zahraničí, třeba i do zahraničních firem, na různé stáže a tak dále. S každým tím studentem samozřejmě pracujeme individuálně, ale určitá zadání vlastně musí splnit vždycky. To znamená, například ve 3. ročníku je úkol reklamní fotografie, kde musí perfektně, technicky dokonale vlastně zvládnout fotografování určitých předmětů, ale zároveň klademe důraz i na tu uměleckou hodnotu té fotografie jako takové. Takže dáváme velký důraz i na jejich volnou tvorbu a na jejich sebevyjádření ve fotografii. To je určitě důležité, vlastně ta mezioborová spolupráce se u nás využívá hojně, a to znamená, že fotografové mají taky jako v zadání například udělat fotografickou knihu, například když fotografují architekturu, a potom vlastně tu práci konzultují na oboru grafický design, celou tu knihu tvoří společně. Je dobré, když studenti mají svoji vlastní fotografickou techniku, kterou můžou mít stále u sebe, ale v rámci cvičení, které probíhají u nás v ateliéru, tak máme spoustu špičkové fotografické techniky, kterou si zde můžou půjčovat a pracovat s ní. No tak často společně chodíme na různé výstavy, například i na komentované prohlídky těch výstav a tak dále. A co se týče fotografických studií nebo významných fotografů, to bychom už museli jezdit trochu dále. Spíše si je občas zveme do školy, aby nám řekli něco o svojí vlastní tvorbě anebo o tvorbě, kterou provozují komerčně, a následně rozvinuli nějakou diskuzi s těmito autory. Myslím si, že fotografie je krásný obor s fotografiemi a vůbec s obrazovými médiemi jsou v konfrontaci úplně každý den, a myslím si, že je dobré se umět v tady tomhle světě, který je přehlcený tím obrazem, nějakým způsobem vyznat a rozeznat, co je vlastně kvalitní, co dokáže lidi oslovit a co by se mohlo hodit jim v jejich budoucí profesi.